Kopky. Ahoj, mami a tati. Jsme v městečku Záhad jen pár měsíců a kolik se toho už stalo. Zrovna včera se obrátila gravitace, málem zničila vesmír a dočista zdemolovala městečko. Prej to bylo zemětřesení, ale víte, co si myslím já? Mám pocit, že budu muset začít podávat ananas pěkně na spodku koláče. Nebo ne snad? Nebo ne snad? Vrhneme se do nové výstavby města. Demoliční četo, začněte demolovat. Ale největší prďárna celého léta byla, když se jakoby z portálu vynořilo dvojče z Lady Stena. Takže teď máme za jedny prachy dva prastrejdy a společně jsou přímo k sežrání. Děsně se navzájem milujou. Mabel, že neuhodneš, co jsem dneska našel v obchodě? Pejsky s kloboučkama. Ne, mojí nejoblíbenější hru všech dob, plnou fantazie, počítání, úrovní, statistiky a grafů. Kopky, kopky a ještě kopky. Zahraj si se mnou? No, jednorožce mám ráda. A ten fešnej elf vypadá slibně. Jak se to hraje? To je jednoduchý. Nejprve hoďte 38 stranou kostkou, která každému hráči přiřadí úroveň silokamene. Tyto kameny jsou v přímé relaci s množstvím kvadrantů, které váš tým ovládá, což je nepřímo úměrné antikvadrantům ve vaší brašně. A pak už se jezdí na jednorožcích? Jo! Ne. Nejdřív si uděláme graf. To je hotovej domácí úkol. No tak, Mabel, musí to hrát aspoň dva lidi. Tyjo, no to se podívejme, dva lidi! Čau, Susi, dáš si se mnou káká a ještě ká? Nezlob se, já na tohle blbnutí s perem a papírem nejsem. Jsem spíš na F-Klorp. Na co? F-Klorp. Fantazijně celostní liga ochotnických rolí a převleků. Tam se proměňují sny v kouzelnou skutečnost. Dej kněžce svobodu, elfí mágu! Toho Bohda nebude, paladine, ohnivou kouli na tebe, oheň, oheň! Já jsem pevnost! No, i tak díky, Susi. Jasku, není to ta hra, co se v ní hlavně počítá a píše a nemá vůbec nic společného s obrázkem na obálce.